Zdravotnictví Aha. jsem jenom já s Derpem, my můžeme být No. spolu. Fajn. Dobré, Jakože Derpe, tak cítím se víc rovnou přijde asi do mého. To je úplně za mnou, jo. Stále prostě nechtěl jsem. Tak ještě bych měl fazole, tak schválně. Jako máme frekvenci, já jsem totiž doma. Co, že budu cítit? Nějakou... Dobre, a vy jste prostě střelci, jo? Není pravda. Jo. Ili? Ano. Jako máme frekvenci. Zatím žádnou. Umíte tu zjít, no, umíte tu zacházet s těmi stajky? Lajte, ty si s tím furt hraješ, ne? Tím. Tady s tím. Jo, docela jo. Dobrý, jako já vím, že to umím, ale asi posadím tam za to Lighta. Dobrá. Můj na to si. Light aspoň to mám na koho svést, když to posadá. Jsem rady stále, počkej, já se potřebuji trošičku ještě se zpomalovat. Jo, v pohodě, dobře. Microphone activated. Víš, jak Bundo helma je OFCP ve vzoru. Ale špatnou? Jo, to je blbej vzor, musíš OFCP. Ale no to je jedno, jakože, ale je to trochu jiný odstín. Musím na vás zpět jenom, já jsem potřeboval vstát tu armu jistot. Cože Gazi? Cože Gazi? Že hnedka navážu spojení jenom. Jo, když tak frekvence 60, vy jste Bravo, já jsem Overlord. Jo. A Apache Hawk 1. Já to jsem viděl, slyším, rozumím. Dobré, Dreamlaku, vy si nastavte frekvenci 422, my jsme jednička, máme frekvenci 421, velitelská frekvenci. Tak si v hlavě měj správnou, prosím. 420, jo? Akcelovka. A 420. Ne, říkal jsem, že vy máte 422. Já to zásadně nepoužívám. 422. Naučil jsem se od té doby, co jsem ji vyhodil na základně. Dobře, stěží mě? Už jsem tady, no. Fajn, asi. Protože vy si signály budou fundovat. 421 zkouška. User joined your channel. 422 zkouška. 422 zkouška. Máte si? Ano. Máte si caps lockem. Máte si, umíš mluvit do vysílačky? Já umím. Tak promluv do vysílačky. Já jsem si ještě nenastavil vůbec. Promluv do vysílačky? Dneska to bude hodně temný. Promluv do té vysílačky? Já jsem musel ještě nastavit. Co to relopil? Microphone activated. Mě to nezajímá, že... Tak tenhle ten třeba. Dobrá. No dobré, tak si ho vemte. No, nastup. Dobré, dvojku, nastupte si do něj. Počkej, čekám na Matese. Se, prostě... Nevím, jaký zase, bylo? Tam prostě, Matese, kdo bude jaký? Řídit, kdo bude 422. Celé, bujte. Se spolem Matese. Jak to je. Tohle jak jsem už špatný. To... Bundo, přijdej se ke dvojce, je to moc malo. Hezky koukáš. Zkouška, já ono to vlastně dává smysl, vlastně vám budu dávat pozor na ID. Ano, Demlaku, předávám ti Bundu do toho týmu. Čau. Bundo, promluv. Bravo, oni jsou overlord. Já mám za plíšek, tak to nevadí. Ale teda, máte si promluv. Já to myslím, zerk overlord. Microphone activated. Tady Bravo na Overlord, zkouška spojení, příjem. Bravo, tady Overlord, zkouška spojení úspěšná, příjem. Bravo na Overlord, opakujte poslední zprávu, příjem. Bravo, tady Overlord, zkouška spojení úspěšná, příjem. Bravo na Overlord, rozumíme. Konec. Takže ještě to je pepe, nemazit, no. Slyši, jo, mám to, jsem připravený. Napřed tam spíš řekni, co vlastně řídíme. To je jaká diskriminace proti Slovakom. Ne, to není diskriminace proti Slovákům, dají pět, to je diskriminace proti tobě samotnému. T
To máš za mikrofon, Derby. Je naše díky toho, nebo co si bere? Jak ty bedny hlavně naložte, prosím, jo? Bedny, ty zdravotnický bedny naložte hlavně. Kde jsou? Za tím zdravotnickým tím, Strikerem. To je to nejdůležitější, co musíte udělat. A však můžete jít oslovem, já si spojím, že dobrý nápad. No já bych chtěl být určitě v tomhle. Já už to nakládáte, to je dobře. Je to tak. Možná bych tam taky mohl něco nastrkat. Už nemůže být naloženo těto. No tak stačí, nebo to jde do toho druhého, to je jedno. A nemusíte, stačí jedna bedna. Počkej, pozor. Už za mnou nikdo není. Když tam někdo je a umře, tak... A daj, proč ty někam odnásíš? Berem to k tomu druhému autu, aby jsem to naložil. A bylo jak to už mě dám, chápu. Hej, ty vole, já se po dnešní misi asi fakt zabiju, kazi normálně. Ne, nedělej to. Každopádně, dobe, ať Ili chceš nebo ne, tak budeš řídit ten zdravotnický Stryker, to je toho z toho bedněný vozidlo na kolech, z osmi kolej. No a... Pozor, už ho zabiju, jo? Na selce. Přenáčenci na nebesích. Pozor. Pokud to má selce. No, dobré. Tak koukat ven, abych věděl, kam vůbec jedu. Nevím. Samozřejmě, Bundo. Ili neví. Jako se budu takhle koukat. Jo. Dej pravý tlačítko, ne, ty vole. Jej. Když si dále stane pravý tlačítko. Takže můj, jak jo. Proč nemůže být třetí osoba normálně? Pak píčovi na to. Zlobili jste. Tak jste dostali první osobu. Ano, tak... Zlobili? Co? Zlobili jsme. A tady nemusím vůbec být. Tak řekni Jacky mu, ať tě dá někam jinam. No. Musíš poslouchat rozkazy. Je to vůbec celé? To koukám. Když se vzpomínám svojím, jak jsem to nazval blokoval, to je. Ahoj! Díky, slyšíš mě pořád jenom? Já se připám podobně. Jo, ten plán jsme chtěli probrat, co dobré důle. Co? Já jsem na pohodě, no. To GPS. Aha. Dobré. Větší inspirace přišla. Ježiš, tohle se bude utepení jako svině. Dneska to budeme padat a umírat, jak nevím co. Kurva, už to cítím. Buď pozitivní. Fajn, pojedeme nějak prostě. Mikrofon muted. Mikrofon za váma. S nějakým rozumným rozhodnutím. V případě ambushu zastavujeme a vystupujeme krmí generu, ne? Co? V případě ambushu vystupujeme, ne?
Jakoby, no prostě jo, ale tyhle ty si to prostě zařídí, jak ty máš za vodné, já dneska nemám vůbec energii ti jako zařizovat tvojí taktiku, takže prosím tě, schopnej prostě si to usítit a prostě. Já vím, jak to mám velet, jenom asi, jenom aby jsem byl skoordinovaný. Hele, jako, Demaku, já ti řeknu toho, co naše auto stejně ani nemá jako to kulomet na píseže. Jaha. A tady si někdo bere to, ten druhý gun? Ne, to si nikdo nebere, my musíme jet s tím závodnickým. Každopádně, prostě už nastup a pojedeme. Ne, počkej sekundu, lajte běž za gun. Jacky, naložte si všechny ty kola, protože to přichází okola úplně strašně rychle ty strikery. Joku? Když vás něco trefí, tak vám to hned zničí kola. Joku, no? Já jsem... Do toho stajku jsme naložili jednu bednu a jednu kola. Je tam nějaký, je tady v tom nějaká velitelská pozice. Tak to je celkem problém, počkej, tak. To je to kroučko. Tady už to nezměním, takže toto jo, nějak to budete muset vymyslet, no. Počkej, já aspoň jedno kolo dám ještě jiný. Střelci normálně vystupujou, řidič a gunner zůstává. Mikrofon muted. Mikrofon activated. Dobrá, on se tam stejně nevlaze. Sajnou mu to. Já vidím, že jste se s ním přezabil, ne? Bundo, kolik máte rezerv v tom vašem strikeru? Jednu, já jsem právě tam chtěl jako jednu naložit. A jenom jedno, jo? A tak tady jednu krabnu. Kde je to skurvený velitelský místo? Uhni, bacha! Yeah. Tě tím nezabiju. Já hledám, kde je pozice pro velitelského, abych mohl koukat z té kamery. No to je ta střelec. Kdo střílí? Prej. Já se šel, jak tam je to... Špatný nápad nastavit si textury na průhledný. To bych mohl použít tu kastrátor a změnit textury tady tohoto vozidla, aby tam byly průhledný a viděl bych ven. No. Máme problém, nejde to naložit, je to plný. Jak to? Já se podívám, co v tom je. Co v tom je? Chci podívat. Jestli mi to dovolí Ace interakce. To je jedno, já to tady stejně nemám jak nastavit, takže ono... Náklad, no je Overlord, tady hop jedna, prarciem. Dvě náhradní kola jsou v tom, dobrý. Jsem dvě, ale... A to nejde naložit víc? Když je to plný, tak to ne? Mikrofon activated. Mikrofon muted. Mikrofon activated. Ok, jedna tady Overlord, zkouška spojení, příjem. Overlord, tady hop jedna, zkouška spojení úspěšná, letíme se proletět a zkusíme zbraňový systémy, příjem. Tady Overlord, to rozumím, můžete se mnou zahájit misi, vaší, příjem. Hop jedna rozumí a končí. Tady Overlord pro Bravo i Hawk 1, prostě Hawk 1 je teďko prostě napřímo pro i pro Bravo, jo, takže si můžete komunikovat mezi sebou, příjem, anebo konec. Bravo 1, tady Hawk 1, zkoušte spojení, úspěšná, příjem. Bravo 1, rozumíme, konec. Mikrofon muted, mikrofon activated. No. Joku, na pozici velitele, když jsem v interiéru, tak vidím jenom obrazovky před sebou a když tam pravé tlačítko myší, tak vidím ven, ale nemůžu hýbat kameru a má to asi tak FOV 20. Můžu s tím něco udělat? Ne. Dobře, tak jo, tak budu čumět z poklopu většině, se asi zdechnu na to několika. Tak jo, děkujem. Dobře, dvojko, můžete vyjazit po cestě, nějak se prostě dostanete. Microphone activated. Yeah.
to asi trošku víc. Bravo na Overlord, zpráva příjem. Bravo, tady Overlord, pošli příjem. Bravo na Overlord, hlásím, že vyrážíme z klubu na Paladin na klub. Na klub George, příjem. Overlord rozumí. Prostě rozumí, no. Konec. Dvojku, kdo u vás jíbí? OK, tohle to je hodně. A nemáte tam nějakého odvážnějšího zničení? No dobré, tak ať už je to tak, teda dvojko, jedete špatně, kurva. Měli jste zatočit doprava. Řidič nevidí. Stůjte dvojko, kurva. Teďka je to přímo za vama, ta trasa, kudy máte jít. Microphone muted. Microphone activated.
co tam máte za akci? Máme tady IDčka. A to, co tady vybuchuje, tak... To je teda blokáda. Máme tady blokádu a střelí po nás. A že byste něco řekli? Máte ponětí, odkud na vás cíní? Dobře, jedem dál prostě, kurva. Před náma je blokáda. No tak to oběťte zleva, nebo já nevím, nalevo máte cestu skrz Ksoví. Vojko, vystupujeme před náma, taky stanci přímo před náma. Stav. Žijeme všichni. Ano? Jdeme zajít. Dej pi kurva, nemluv takhle líně, vole. Mluv plnými slovy a větami, kurva. Děky. Nebo tě... Kurva. Děky. Nastupujem. Jsou kozy. Já to taky viděl. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Hledáme to RPGčko. Jedeme za váma dvojko. Můžete jet. Yeah.
Microphone muted. Microphone activated. Před náma další barikáda s kontaktama. Opakujte dvojko. Před náma další barikáda, mnohočetní kontakty na ní, snažíme se pokračovat v cestě. Rozumím, povedte. Motorka na silnici. Okamžitě jí sejměte, dvojko. Kontakty vyřízený, ale bacha, je tam ta opuštěná motorka, jo, tak až do toho nenarazíte. Jo, dobře, tak to oběťte, my to taky uvědeme. Mikrofon muted, mikrofon activated. Nebo prostě vy si tam dělejte co chcete, vy prostě jedem za vama. Microphone muted. A ty zavolej ten nápačný, jako koti, co furt dělají. Jaká je situace? Jsme pod nástřelem z 310. To je co? Jak je serpentína, tak na druhé straně serpentíny mají nějaký barikády nebo krytí na skále, ale to od toho pod nástřelem. Rozumím, kolem nás úplně všechno vypukuje, stahujeme se. Stahujeme se po cestě, kterou jsme přijeli, prostě couváme.
activated. Dvojko, vystupujeme úplně všichni, jaké je okolí, kdo zdechne masmu, vy si to nějak sezitě u sebe, každopádně soj, jako nemáme kola. My taky. Zajíždíme pod serpentínu a opravujeme kola. Ani nemáme ty dvě naše zajevit, jinými slovy jsme bez kol už teďka. Na vysílačku. Tady bravo na Hawk, zpráva příjem. Microphone muted. Microphone activated. No, viděl bych to, že to stáhneme k tamhle těm budovám. Asi jo. Tady bravo na Hawk, zpráva příjem. Tady bravo. Ale asi při nejhorším můžeme, my musíme dovést ten tvůj, ne? Microphone muted. Microphone activated. Já nevím, ale... Je to, nevím. Nechci tady žádný z těch našich vozidel nechávat. Tím tančíkům. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Dobře, tak jde 5 pár minut, čurák.
bravo na Overlord, zpráva příjem. Bravo, tady Overlord, pošli příjem. Tady bravo na Overlord, jsme pod těžkou palbou, naše vozidla přišly o pneumatiky, nemohli jsme navázat spojení s vrtulníkem, když žádáme vás, abyste nám sem poslali vrtulník jako podporu. Jsme zaznačeni na mapě na bodě, tu jsme, příjem. Bravo, tady Overlord, nemáme žádné dobré zprávy, Hawk se nám už nějakou dobu neozývá a podle všeho jsou v červené oblasti pořád ještě AAčka, takže vám nemůžeme poslat jinou podporu. Stejně tak nemáme žádnou jinou podporu, kterou jsme vám mohli poslat, že se v tom kompletně sami a musíte co nejrychleji dostat dorazit na FOB George, my prostě úkol trvá stále, příjem. Tady bravo na Overlord, rozumíme, nějak se o to pokusíme, konec. Prdeli. Microphone muted. Microphone activated. Já doufám, že jsme nevlezli přímo ty vole do jejich hnízda. A jak už nevlezli? Takže je dobrý. Microphone muted. Microphone activated. Ale normálně pro... Microphone muted. Microphone activated. To aby se vyrazili. Microphone muted. Microphone activated. Dobrý bundo se naštěstí, jo? Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Asi z tý základny, ale... Ale já jsem si prostě to nechtěl zmiňovat, to za nepřátelskou linii, kurva. Microphone activated. Já jsem si říkal, budete jako ohně... Microphone muted. Microphone activated. Máš granáty? Ale vidím. Mám. Mám hodit, házem granát. Jo, házej. Pojďte se za kameny. Microphone muted. Microphone activated. Tenkrát se zdala celá italská posádka. Microphone muted. Microphone activated. Bravo, tady Overlord, zpráva příjem. Microphone muted. Microphone activated. Bravo, tady Overlord, zpráva příjem. Overlord, tady bravo, podej zprávu, příjem.
Bravo, tady Overlord. Hawk 1 byl sestřelen někde v poblíž Allahabad Airbase. Snažíme se najít jejich vrak. Každopádně jste kompletně bez podpory momentálně, příjem. Bravo na Overlord. Rozumíme, už se s ním nějak postupujeme, aby jsme si skali nějaký náhradní kola. Rozumíme, že Hawk je sestřelen. Jdeme na to. Konec. Microphone muted. Microphone activated. OK, fair. Lepší být za pozoru. Jsou tam nějaké stany, nějaké věci. Můžeme to jít pozrít do toho. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. To je pěkný, ale to jsme věděli už asi tak před 5 minutama. Ne, ty to říkali až teď, minule jenom ztratili spojení. Microphone muted. Microphone activated. Podle mě letí pro nás, ale my tam nejsme. Mám popnout celok? Popni ho. Ty kreténe. Hej. Hej. Spása. Jsem myslel, že to budeme muset celý jít. Taky bych měl. O můj bože, děkujeme. Tak zpátky domů. Microphone activated. Moje anti-tank mini. Odpálíš to až zeknu. Dobře, poslal jsem ti tam bundu na to.
přímo na Overlord, zpráva příjem. Bravo, tady Overlord, pošli příjem. Bravo na Overlord, úspěšně jsme dobili pozici nepřítele, našli jsme tady i náhradní pneumatiky. Náhodou pasují určitě na naše strajky, budeme je montovat. Za 5 minut se vydáme zpátky na misi, příjem. Overlord rozumí, dobrá práce. Vyražte prostě co nejdříve na FOB George. Jednotky v oblasti tam zpozorovali nepřítele, vypadá to, že se pokusí zautočit na FOB George, ale ještě to není jistý. Ale existuje vysoká šance, že to zdroj stane příjem. Bravo na Overlord, rozumíme, útok se pravděpodobně blíží. Pojďme se pohled co nejrychleji, konec. Hello there! Hello there! Hele, skurvili jste Apache, ale to nevadí. Doufám, že jste si aspoň chvilku zahráli. Teďko můžete buď se odpojit, anebo vás portnu na FOB George a budete prostě jednotka, co tam bude bránit, než oni tam dorazí. Proč ne? Budete tam mít AIčka, který vás budou podporovat a vy prostě tam budete jako dva vojáci, že třeba Charlie budete. Chce no to... tak jo. Jo? Tak jo, teďka vás portnu zpátky na, na ten Paladin, ale pak vás portnu na George, jo? Tak já vám asi, no, ale to udělám ručně. Mikrofon muted. Mikrofon tak to bylo ušit. Jo, to se trochu buglo, nevím proč. Tak se vybavte doma jako Američani, jo, prostě armáda. Jo, jo. A pak mě pingněte. To mají teďka Američani, to mají multikrámy, ne? OFCP. OCP, OCP, no. OFCP. Microphone muted. Microphone activated. A ono jim to strašně trvá, tak já jsem jim nahlásil, že už že existuje vysoká šance, že na FOB George zautočí nepřítel, protože už tam spozorovali nepřátele prostě. Takže vy akorát na vás budou prostě začnou útočit, tak na vás tam portnu, takže vy to tam prostě budete bránit. Jasně. A oni už by tam měli dorazit, já nevím, během, ty vole, no, vzhledem k tomu, jak postupujou, teď napálili strikerem ty vole do barikády, okej, okay. No, jasný. Ale, ale řekněme, tak za 20 minut by tam mohli vejít. Jak no. A to ještě neprojeli těma nejhoršíma ambušema, mimochodem. Hmm. Jsi tak malý. Ale musím říct, jako bylo to docela dobrá experience, prostě hrát zase střelního pilota. No. To je škoda, že jsem neviděl vaší frekvenci, jak bych vám přes ty Black Hawky se vám pokusil vás s váma spojit, no. Krátkou. Ale já jsem vám tam udělal možnost, dvě možnosti, buď jste mohli tam zabít ty dva táčíky s tou V3S-kou, protože ono, jakoby kus dál se jim porouchal motor. Takže jste to mohli opravit a vyrazit sami na to letiště, ale jsem si řekl, že je blbost, že to tak blízko toho letiště, aby si toho nevšimli ty Američani, takže... Dává smysl, aby vás tam takhle osvobodili, no. Ale hra. A pak já jsem si říkal, ty vole, my tady začneme házet smouky a oni nás ještě skropí s tím, že jsme tádíci. Se ani nenahlásili, jaký je vlastně, jakou, jakou budeme mít. No. Každopádně jste AAčka zničili všechny, kromě jednoho. Takže jste jakoby, furt není prostě přístup podpory, no, ze severu, takže. Takže v piči. Mimochodem, ten táček tam někde běhá, to vole, nechápu, co dělá, kurva, ale okej. Okay. A ono vám to nepípalo, ta raketa? Jo, ale pozdě, já už se to nedal vyměnit. Jo, jo. Ono to zkurvilo motor, no. A myslel jsem, že to přistane na autorotaci, ale když jsem viděl, jakou rychlostí padáme, ale říkám, to nepůjde, káčem. Letím pryč, pak mě vyměněte. Microphone muted. Microphone activated. Díky, jestli něco zbyde, tak si to vezmeme, jo? Opakuj, Demaku. Asi nám něco zbyde, tak si to vezmeme. Microphone muted. Microphone jo, samozřejmě. To zní logicky.
Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Ano, můj humor je on point, já vím. Já nevím, jestli bych tomu už sem dával oklepat, jo. Microphone muted. Microphone activated. Já jsem na to dal na naše vozidlo, taky už od zatma bylo Angeli. Zajímavý, že jakmile jsem mu nasadil, tak už je žlutý pěkný, no. No, to je čerst tromu. Držení. Tak gumovník, ne? To je ano. Dobré, dvojko, co máte jako na chvás po autě? Promozit na tedy. Máme čtyři. Čtyři co, kurva? Co jsi říkal? Co tam máte za náklad? Jsi obrana. Kola máme jenom čtyři na autě. Počkej, já se jdu podívat. Nic nemáme žádný, ale jako... Nemáme nějaký zásobníky, baťohy, raketomety. To je to gratuluje, to je inventář, ale já myslím, ejsovský náklad. To máme to máme, dívej, to máme zdravotnický zásoby, ale žádný kola. Musíš dát náklad na to, vidíš, dáš interakce a náklad, tam to máš. Co tam máme v nákladu, nic. Zdravotnický zásoby akorát. Zdravotnický zásoby, sorry. Dobře, tak my tam k vám ještě přijedeme s datovkou a vy si z ní sundáte dvě kola, nacpete si do svého auta, víc se vám tam nevejde asi, nebo počkáte, co budete vlastně. Dobře, děkuji na to. Mezi nima. No. Ty, jak chytrej bys musel být? Dobře, si nevšiml, že se vedle tebe plazí tráva. Prostě, vemte z toho ty kola a dejte si to do nákladu, prostě naložte si to do toho svého stajku, všechno co můžete. Ale nevyhazujte ty zdravotnický zásoby, asi děje co se děje. Jo. Tak asi jich bude víc, asi jich bude víc. Jo, já tady jen tu kolo. Náš stajka má totiž kapacitu jenom na 30 předměty v tom nákladu ejsovský. Kde se to kolo? Jo, na tom ale tak normálně namontujte to, co... Ale to normálně namontujte to, co zbyde, to dáme dovnitř. Jo, to je ten plán. A stejně se dovnitř vejdou jenom dvě kola, takže ty, co jsou ty zadní, využijeme a ty přední dáme do toho dovnitř. Počkej, jak to odmontuju? Ace interakce na kolo. No právě. Ta přední nemá. A já už jsem to našel konečně, vole. Já se nemohu najít tu Ace interakci, kde? Odmontujte je všechny. Já vás zbytek si naložím. Tak jedna strana je vyměněna komplet. Počkej, jdu na tu druhou, jo? Jo. Tak já vás nesejmu, zvedám kolo. Tak jak to jde, dvojko?
Microphone activated. Microphone muted. Redhammer Defense Incorporated. Aha. Hmm. Kansas City. Red Cat Hammer, made in Germany. Microphone activated. Opakuj, dvojko. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. To je to samý jako v Tarku, když jsi na attachment, tak jsou být. Microphone activated. Když tak Jacky, pojedeme pomalu, táhne nás to doleva. Jedníka rozumí. Microphone muted. Microphone activated. Jo, portu jo. Jo. Jste teda Charlie 1. Tečko. Mhm. Charlie. Oh shit. Nechci. Pomoc. Bravo na Overlord. Zpráva příjem. Dodávka z AliExpressu se tyhle spozdila. Bravo, tady Overlord, pošli příjem. Bravo na Overlord, opravili jsme strikery a vyrážíme na Pop George. Můžeme získat i nějaký status na hoku, příjem. Mikrofon aktivated. Bravo, tady Overlord, opakuj prosím, příjem. Bravo na Overlord, úspěšně jsme opravili strikery a vyrážíme na Pop George. Můžeme získat nějaký informace o hoku, příjem. Čem? Tady Overlord, dobrá práce, o čem informace, příjem? Hawk na Overlord, informace o spojeneckém vrtulníku, příjem. Tady Overlord, ty piloti přežili pád vrtulníku a byli úspěšně extraktováni na letiště. Každopádně další podporu neočekávejte, příjem. Overlord na Bravo, Bravo na Overlord, rozumíme, konec. Co tomu vůbec velí, Jacky? Myslím, že... Microphone muted. Pohodě, já mám jednu raketu. God damn it! Na severozápadu se něco hejbe, dávejte bacha. Oh shit. Už jdou na nás. Ach ti, dejte jim. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Týpek má ty vole jako X-ray nebo co vole, já nikoho nevidím. Microphone muted. Microphone activated. To jsou ty americký termály, musíte mít, jako máme my. Amerikanče, jo. Pokam do... Guys, get ready for medal. my jsme dostali za to lepší query. Oh shit! Ah! To bylo rychlý, pane. Vstaňte, běžte do nich. Auí! Ještě jsem tady vedle vás a jsem medic. Oh shit, mám jsem to taky dostal. No? Tak radši si kleknu. Tak dej jim. Kipni.
BRM-ko. Dětička vystoupila, jsme na skálách a snažíme se vás vám pomoct trošku opetovat palbu. Bravo, tady Overlord, zpráva příjem. Bravo na Overlord, pod zpráva příjem. Kontakt vyřízený, můžeme pokračovat. Bravo, tady Overlord, FOB George je pod útokem momentálně, že se musíte pospíšit, příjem. Bravo na Overlord, rozumíme, jsme kousek od FOB George, ale jsme taky pod palbou, příjem. Overlord rozumí, vyřiďte ty kontakty a vyražte co nejrychleji, příjem. Bravo na Overlord, rozumíme, makáme na tom, konec. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Dobrý se nalazí, že si... Dario! Dario! Bunda, přibliž... Bunda, přibliž na lokace. Microphone muted. Microphone activated. Verozápad. Na kopci. Tady. Já bych to zatáhnul zpátky za tu horu. Ty vole, to je řežba, jo. Ty vole, jasně. Dobré, dělej. Microphone muted. A nevím furt, kde to APCčko je ani. Jakým... APCčko je jako co? A co je to nový silenka? Microphone activated. Microphone muted. Microphone muted.
Microphone activated. Microphone muted. Další. A i tak tady někdo zůstal, kurva! Ema. Máte si, vole. Kurva, poslouchej, já dík ostatním, prosím tě. A proč on dýchá teď se? No, tak... Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Yeah.
Jedeme dál, nezastavujeme se, opakuju ještě po třetí, nezastavujeme se. Všechny vole píčoviny jsme přejeli, jedme dál. Příjem. Bravo, tady Overlord, pošli příjem. Bravo na Overlord, úspěšně jsme se probojovali přes zónu nepřátel a blížíme se Pop Georgie. Slyšíme palbu, snažíme se jim pomoct, co můžeme. Příjem. Overlord rozumí, Pop Georgie je pod těžkou palbou, očekávejte útok ze všech stran. Příjem. Křídlení husaři. Musíme dovnitř, musíme tam vyložit ty píčoviny, dvojko. Copy that. Dobře, zaujíme do plný pozice, kontakty na západě. Zabíráme obraně pozice. Overlord rozumí, držte se, konec. Bobby! Jednička, prdky! Zasranci! Dvojka K je západ, jednička bude kvít východ. Vysílačku, když bráníme. Co říkáš, Demaku? Že bych dal mu společnou vysílačku, když bráníme. Negativní, zatím to necháme takhle. Copy that. Kamaráde starý. Dobrý den, Zofie, já přibíram se svojí stojíčka. Tady pojď. No. Tady to budem kajit docela. Úplně na piču. Že je dobrý klap na tady na kopci. Beautiful.
další Baron vede Remko. Raketomet. Vytáhněte z těch vehiklů ty raketomet. Microphone activated. Microphone activated. On the way. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Poručíku. Potřebujeme ty zásoby přímo dát k našim nemocnicím, my to nepobereme, musíte to vzít vaši chlapi. Dobře, postavíme se o to. Microphone muted. Microphone activated. Mám termál. Další ber. Já jim tam ty zásoby položil a já jsem jim dal tamhle do toho stavu. Microphone activated. Microphone. Jak to můžem používat? Bravo na Overlord, zpráva příjem.
Bravo, tady Overlord, pošli příjem. Bravo na Overlord, úspěšně jsme dojeli na základnu George. Odoláváme nepřátelským útokům, zásoby byly odevzdány. Příjem. Tady Overlord, dobrá práce, udržte se tam. Bůh s vámi, konec. Bravo na Overlord, jsme konec. Microphone muted. Microphone activated. Sever, sever odsud. Microphone muted. Uložili tam. Microphone activated. Microphone muted. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Já jsem doufal, že se to po straně. To je ta mise úplně největší. Mikrofon aktivovaný. Úžasný. Krásný. Máte si přísahám, bohužel tě zastřelím na další misi. Který čůrák zničil to BRDM, kolik tam jsem seděl. Vítek mimochodem. Tak já neměl věc na to. Vítková vrtvola si tam prostě sedla a Vítku, hele, to BTR, když jsem pod něj dával tu nálož.